Takže prověřit nemovitost znamená především to, že ji navštíví certifikovaný inspektor, který prověří až 200 kontrolních bodů. Vyhodnocením těchto kontrolních bodů nám odhalí aktuální technický stav nemovitosti. V případě realitního obchodu nám pomůže odhalit jak pravou cenu nemovitosti, tak skryté vady. Tato služba se běžně používá například ve Spojených státech, v Kanadě a také ve Velké Británii, kde je přímo součástí realitního obchodu. Bez této služby v daných zemích nelze vůbec provést realitní transakci. A ta služba sem přichází především proto, aby objasnila některé obchody na realitním trhu. Dle mého názoru technický stav nemovitostí by měly znát všechny tři strany účastnící se realitního obchodu. Nejatraktivnější je naše zpráva pro kupujícího, ale stejně tak by měl znát i realitní makléř, aby věděl, co prodává, co zprostředkovává a také prodávající, aby si byl vědom toho, co prodává a přizpůsobil tomu i prodejní cenu nemovitosti. Zákazník obdrží v podstatě technickou zprávu, kde se popisuje stav dané nemovitosti a ta daná zpráva obsahuje až 200 položek, které se kontrolují. U každé vady, která je nalezená, je vždy technický popis a fotografie, tak aby to bylo jasné a zřetelné. Označení a popis konkrétní vady je tam vždy připojen. Technická zpráva je samozřejmě zpracovávána experty na prověřování nemovitostí, kteří musí mít stavební vzdělání, ale popis vady je určen především pro laiky. V tomto smyslu je také zpráva zpracovávána. U každé vady je samozřejmě uveden popis jejího odstranění a v závěru na požádání je také vyrozpočtována budoucí hodnota případného odstranění dané vady. Tak u normálních, jakože starších staveb, tak většinou jsou izolace porušeny proti vodě a pak samozřejmě nedostatky, které se vyskytují z důvodu nesprávné údržby rodinného domu nebo jakéhokoliv objektu, jako jsou zanesení svodu nebo opouštění vody pod barák a tady tyto záležitosti, to je nejčastější. Záleží na tom, jestli to staví soukromník nebo to staví firma. U soukromníků jsou závady charakteru zásadních, třeba v tepelných izolaci, tepelné mosty a tak dále. U těch staveb, které staví firmy, tak tam to spíš souvisí dneska s cenovou politikou, že ty ceny jsou tak nízko, že většinou to ošidí a ani to tam nedají, to, co tam mají dát do té konstrukce. Víš, třeba kročilová izolace do podlah, pak v bytech je to slyšet všude. Především je objektivní a má patřičnou odbornost a metodiku. Obecné stavební vzdělání známého toto nezaručuje. Ne každý stavař se specializuje na vady a poruchy staveb. Známý také nemá většinou dostatek času a potřebné vybavení pro důkladné prověření nemovitosti. Náš expert je zcela nezávislý profesionál a jeho doporučení jsou podložena důkladným prověřením nemovitosti s pomocí specializovaných přístrojů. Uvedu například správnou instalaci oken bez termokamery lze těžko odhalit. Transparentní prodej je vždy rychlejší. Zpráva o prověření nemovitosti minimalizuje prodávajícímu v budoucnu především riziko případných právních sporů.